Dobré nedělní odpoledne, vážení posluchači. Je neděle, jak jsem řekl, 17 hodin a to je čas na něco jiného, nežli v poslední době velmi nepříjemné politické informace a zprávy. A je to čas na malé zastavení v naší bohaté a slavné historii. Jsou tady velikáni našich dějin, již 12. část. Tato část se týká Boženy Němcové. Mezi velikány našich dějin se nejenom v dějepisu, ale i zde, v mém cyklu, neobjevuje mnoho žen. Jistě, bylo by možné mezi velikány zařadit další spisovatelky Karolinu Světlou, Marii Majerovou, Pujmanovou, ale i třeba Magdalenu Dobromilu Rettigovou, která, ač se to nezdá, patřila mezi naše velké buditelky. Jenomže kromě své kuchařky nenapsala nic podstatného. Ona psala ale ne podstatné věci. A tak se mezi všemi těmi muži velikány objeví v mém cyklu pouze jedna žena. A to právě Božena Němcová. Vždyť její babička patřila a patří mezi nejprodávanější naše knihy a byla přeložena do všemožných cizích jazyků. Božena nebylo pravé křestní jméno spisovatelčino. Narodila se 4. února 1820 ve Vídni jako Barbara Novotná. Později se však jmenovala Barbara Pankr. Zemřela 21. ledna 1862 v Praze, již jako velice známá česká spisovatelka a buditelka Božena Němcová. Svým dílem je právem považována za zakladatelku novodobé české prózy. Příjmení Panklová, nebo německy Pankl, získala později. To, když si její matka, Terezie Novotná, vzala v létě roku 1820 za muže kočího Johana Pankl, původem z Rakouska. Barbaře, později Božene Němcové, bylo tehdy půl roku. Panklovi se v roce 1820 přestěhovali do Ratibořic na panství vévodkyně Kateřiny Zahánské, kam se za nimi v roce 1825, sice jen nakrátko, ale přece jen, přistěhovala i tehdy 55letá matka Terezie Panklové, Marie Magdaléna Novotná, rozená Čudová. Ta se narodila v roce 1777 v Dobrušce Křovicích a zemřela v roce 1841 ve Vídni. Malou Barunku Panklovou velice ovlivnila, i když si ji později Božena Němcová ve své nesmrtelné knize velice zidealizovala. Ve skutečnosti byla babička malé Barunky velmi přísná, nepřístupná a lze říci, že i zlá stará žena. Kniha Babička tak vypráví o babičce, jakou si malá Barunka moc přála a tak si ji přetvořila k obrazu svému. Barbara Panklová poté chodila v letech 1826 až 1830 do školy v České Skalici. Již v roce 1837 Boženě Němcové rodiče našli ženicha. To bylo tehdejší Barboře teprve necelých 17 let. Tím ženichem byl Josef Němec. Narodil se v roce 1805 v Novém Bydžově a zemřel v roce 1879 v Táboře a ještě téhož roku, tedy v roce 1837,
byla svatba. Božena Němcová mu porodila celkem 4 děti. Josef Němec pracoval jako komisař finanční stráže a jeho nadřízení s velkou ostražitostí sledovali jeho projevy češství a vlastenectví a též mu vyčítali malou služební horlivost. Proto byl velice často překládán a musela se s ním stěhovat i celá jeho rodina. Manželství, vynucené a předem rodiči dohodnuté, šťastné nebylo od samotného počátku. Božena svého muže nikdy, a to od počátku manželství, nemilovala. Přesto se jim rok po svatbě narodil první syn Hynek. Bylo to v Josefově. Poté rodina odešla do Litoměřic, kde se roku 1839 narodil druhý syn Karel a později dcera Dora. Božena Němcová podle dobových obrazů a kreseb byla krásná žena a v roce 1840 se léčila u doktora Josefa Čejky. Prameny neuvádějí, jakou chorobou trpěla. A právě tento doktor Čejka ji seznámil s tehdejšími vlasteneckými spisovateli. A téhož roku, tedy roku 1840, se rodina přestěhovala do Polné a celá rodina se mužovým, tedy Josefa Němce, prostřednictvím, seznámila a zblížila s místními obrozenci, především s hostinským a primátorem města Antonínem Pitnerem. Oba manželé společně hojně navštěvovali ochotnické divadlo, četli české noviny a podle pozdějšího dopisu Boženy Němcové Ludvíku, rytíři z Rittensberga, zde poprvé dostala do rukou české knihy. Ta první byla pravděpodobně přeložená kniha Roberta Irvina Alhambra. Tež se jí dostali do rukou spisy Josefa Kajetána Tyla. V Polné se jí narodila dcera Teodora, krátce řečeno Dora. Ta byla pokřtěna 19. června 1841. A hned v polovině tohoto roku se Němcovi přestěhovali do Prahy a tam se jim 2. října roku 1842 narodil syn Jaroslav. V Praze se Němcová okamžitě dostala do kaváren, kde působili obrozeneční literáti a pod vlivem Václava Bolemíra Nebeského a Karla Jaromíra Erbena se začala pokoušet o první literární tvorbu. Její úplně první báseň, nazvaná Ženám českým, byla právě na přímluvu, ale především za finanční pomoci Nebeského, otištěna 5. dubna 1843 v Květech. Proč za finanční pomoci? Protože náklad tohoto čísla časopisu Květy musel Nebeský zaplatit celý. Nakladatel tvrdil, že Němcovou nikdo nezná a nikdo by noviny nekupoval. A právě přitom se Němcová bláznivě zamilovala do jemného, vzdělaného a kultivovaného Nebeského a velmi rychle se stala jeho milenkou. Ale Nebeský vztah ukončil. Svědčí o tom častá korespondence mezi nimi a raději poté odešel do Vídně dokončit svá studia medicíny. Vadilo mu totiž, že manžel Němcové, Josef Němec, se k němu po celou dobu známosti choval velice slušně a nemohl se srovnat s tím, že mu tajně za jeho zády se intimně stýkal s jeho ženou. Němcová ho nechtěla opustit a psala mu srdcerivné dopisy. A dokonce se zásluhou rozchodu tak roznemohla,
že dostala vysoké horečky a musela se léčit. Roku 1843 se Němcovi museli odstěhovat do Domažlic, kde se Němcová prakticky stala první národní ženskou buditelkou. Na fasádě domu na náměstí Míru číslo popisné 120 je dodnes pamětní deska s nápisem Zde žila Božena Němcová, první spisovatelka česká, o Domažlicko nad jiné zasloužilá. Vyrin vyrobeno, sestry sestře, roku 1895. V revolučním roce 1848 byl Josef Němec obviněn ze spiknutí proti státu a za trest byl přeložen do Uher a rodina mohla být ráda, že nebyl rovnou uvězněn. Božena Němcová s dětmi jej tentokrát nenásledovala, protože ani s ním do Uher jít nechtěla, však ho také nikdy nemilovala a dokonce psala, jak je jí protivný. I když podle dokumentů dalších to byl starostlivý manžel a především skvělý otec. A tak se přestěhovala do Prahy a okamžitě navázala styky s činnými literáty vlastenci. Přitom se v Praze živila praním, úklidem a příležitostným psaním, ale moc jí to nešlo. Takže žila ve velké bídě a často, velmi často žila na dluh. Ještě před nuceným odchodem Němce, Josefa Němce, do Uher, žila rodina od července 1848 do února 1850 v Nymburku, kde se Němcové poprvé dostal do ruky časopis Týdenník. Podle tehdejšího pravopisu se skutečně psala 2N. S článkem, v tom časopise byl článek Co jest komunismus? Autorem byl katolický kněz a utopistický socialista František Matouš Klácel. Oba, tedy jak Němcovou, tak Josefa Němce, článek tak zaujal, že spolu s manželem Němcová projevila zájem vstoupit do Klácelova českomoravského bratrstva. Pro rakouské úřady to bylo krajně podezřelé, a tak byli manželé ostře sledováni. I když byl Matouš Klácel kněz, Němcová k němu, no řekněme, velice přilnula a bylo to opětováno. Klácel napsal Němcové později 37 dopisů, které v roce, ovšem ty, které svým obsahem mohl, publikoval v Moravských novinách. Prostřednictvím tohoto bratrstva se Němcová seznámila s dalším milencem, doktorem Janem Helceletem, jemuž říkala bratr Ivan. Klácel pozval Němcovou i s dětmi v roce 1851 do lázni na horách u České Třebové, kde se opět Němcová setkala i s Helceletem. Ale zřejmě tam došlo mezi milenci k rozkolu, protože Helcelet vztah ukončil a později nazýval Němcovou posměšně slezinou. Snad protože si často na tento orgán stěžovala. Celé Klácelovo bratrstvo se rychle rozpadlo a svou roli zde zřejmě sehrála žárlivost kněze Klácela právě na lékaře Helceleta. Zklamání, jak je vidět, nebo jak bylo vidět, však Němcovou rychle přebolelo, protože hned téhož roku, tedy roku 1851, se zamilovala do dalšího lékaře, tentokrát do Dušana Lambla, který ošetřoval jejího synka. Ten umíral na tuberkulózu. I tento vztah velice rychle, za to však bouřlivě skončil, a to, když přijel naskok manžel Josef Němec domů a nalezl
Lamblův milostný dopis. Byla to prý scéna přímo strašlivá. A tak právě proto musela Božena Němcová roku 1852 odjet za manželem do Uher. Přitom navštívil Moravu a Slovensko, kde sbírala podklady o zvicích, kultuře a jazyce tamního venkovského obyvatelstva a později se na Slovensko několikrát vrátila. Tyto cesty a pobyt jí tam financoval hrabě Hanuš Kolovrat Krakovský. Uvádí se, že i s ním měla intimní poměr. Roku 1853 jí však syn Hynek na tuberkulózu zemřel. Citově strádající je přitom krásná a velice vášnivá Božena se již po smrti, již rok po smrti synka opět zamilovala. Tentokrát to byl velmi mladinký student medicíny Hanuš Jurenka. Když se to jeho rodiče dozvěděli, tak mladinkého studenta, který byl dvakrát tak mladší jak Božena Němcová, musel z Prahy odejít do Polska a samozřejmě tam na Němcovou, pomalu dvakrát starší, jak jsme řekli, zapomněl. Jenomže roku 1853 byl Josefu Němcovi pro neustále projevované vlastenectví a češství nejprve snížen plat na polovinu a později mu byl zastaven úplně. Josef Němec se ocitl bez práce a jeho žena byla nucena hledat pomoc u přátel v Praze. Velice často však neúspěšně. Neboť mnoho z jejich přátel penězi též příliš neoplývalo. A právě v této době pro Boženu Němcovou velice těžkou, protože to bylo po smrti jejího synka, byla bez peněz, Němec bez práce, tak právě v této době napsala svou nejlepší knihu Babičku. Tehdy bydlela v Věčné ulici v domě s popisným číslem 516/28 a o něco později pak ve Vyšehradské ulici v domě s číslem popisným v současné době tedy 1378/45 pod Emauzy. Na obou těchto domech jsou umístěny pamětní desky. Božena Němcová se sice v této době zblížila s Májovci, ale jinak se stáhla do ústraní. Objevila se pouze na pohřbu Karla Havlíčka Borovského v roku 1856 a na jeho rakev údajně položila trnovou korunu jako symbol mučenictví, ale prokázáno to není, neboť to psal pouze jeden autor. Ostatní se o tom nezmiňovali. V této době se seznámila i se sestrami Rotovými, to byly dcery slavného obchodníka železáře Rota, a také se spisovatelkami Karolinou Světlou a v té době velice populární Sofií Podlipskou. V roce 1856 naštěstí dostal Josef Němec místo účetního oficiála ve Villachu v Korutanech v Rakousku. Ale po čase, to když požádal o povýšení, byl nakonec opět z práce vyhozen, protože i těm rakouským úředníkům a těm majitelům té firmy velice vadilo jeho vlastenectví, se kterým se vůbec netajil. Byl předčasně penzionován a vrátil se do Prahy, kde jej čekal ostrý spor s manželkou. Příčinou však nebyla, jak by se dalo očekávat, nevěra, nýbrž spory o budoucnost dětí. Němec se nakonec rozhoupal a podal žádost o rozvod. Děti, synové, nakonec stejně dosáhli svého.
Karel se šel učit zahradníkem do Rájce nad Svitavou a Jaroslav odejel studovat do Mnichova na výtvarnou akademii, s čímž otec zásadně nesouhlasil, asi proto, že právě toto řešení podporovala jejich matka Božena Němcová. A přišla další scéna. Němec svou ženu brutálně zbyl tak, že musela vyhledat lékařskou pomoc a dokonce se před ním musela uchýlit na policii. Josef Němec se s ní později přece jenom usmířil a žádost o rozvod stáhl, ale manželé se hádali neustále dál. A nakonec Němcová od manžela odešla a roku 1861 přesídlila do Litomyšle, kde se pokoušela živit prací pro nakladatele Augustu, když pro něho připravovala vydání svých spisů. V té době však již byla vážně nemocná a finanční nouze ji přinutila, aby se opět pokorně vrátila do Prahy k manželovi. To bylo v roce 1861. První sešit druhého vydání jejího nejslavnějšího díla Babička, protože první vydání vyšlo v roce 1855, obdržela Němcová pouhý den před svou smrtí. Zemřela 21. ledna 1862 v domě u Tří lip, dnešní ulice Na Příkopě, v domě s číslem popisným 854/14. Božena Němcová prožila celý svůj život v chudobě a často i ohladu. Jednou si povzdechla a je to písemně dochováno. Napsala: těžko povznésti ducha, když starost o chléb ve zdejší jej tíží. Podle dochované korespondence je zřejmé, že byla nucena opakovaně žádat o pomoc v českých vlasteneckých kruzích a neúčinnost této pomoci, pokud vůbec nějaká přišla, kontrastuje s velkolepým pohřbem, který vlastenci uspořádali s posmrtnou slávou a také zaplatili, které se po smrti Boženy Němcové dostalo. Božena Němcová je pohřbena na Vyšehradě. Její hrob byl původně vedle hrobu Václava Hanky, známého jako padělatele známých rukopisů Královohradeckých a Zelenohorských, ale po smrti Hankovy ženy Barbory byly ostatky Boženy Němcové údajně přeneseny na současné místo, kde je na jejím hrobu umístěna reliéfní plaketa od Tomáše Sejdana. Její muž Josef Němec zemřel v roce 1879 a byl pohřben na dnes již zrušeném hřbitově u kostela svatého Filipa a Jakuba v Táboře, kde zemřel u syna na srdeční záchvat v 74 letech. Někteří autoři literatury faktu vyslovili hypotézu, že Božena Němcová byla nemanželskou dcerou vévodkyně Kateřiny Zahánské nebo spíše její mladší sestry Dorothy von Byron, protože v domě narození možného dítěte v roce 1816 sestra Kateřiny Zahánské byla již hraběnkou de Talleyrand-Périgord a pro tuto druhou hypotézu svědčí nejen vzhledová a do jisté míry i povahová podobnost možné a údajné matky s dcerou, ale také nezvykle dobrý vztah Kateřině Zahánské k Barboře Panklové i k jejím, možná že dokonce adoptivním rodičům, a to, jak se k ním chovala, bylo v té době něco naprosto neobvyklého a nevídaného, aby se vrchnost vévodkyně
chovala tak vstřícně k obyčejné rodině. Další uvažovanou možností je i tradovaný vyšší věk dívky Barbory, což se mnohdy objevilo i v záznamech, než by odpovídalo jejímu běžně udávanému roku narození, to znamená roku 1820. Uvádí se alternativní roky narození, a to buď rok 1816 nebo 1817. A podle zcela nového zdroje se známého vztahu sestry vévodkyně Kateřiny Zahánské Dorothy von Thailand-Périgord a hraběte Karla Jana Klem Martinice, který žil v letech 1792 až 1840, skutečně narodila nemanželská dcera. Stalo se také francouzských lázní Bourbon La Chambeau, které se nacházejí v dnešním departementu Allier v regionu Auvergne. Dorota tyto lázně navštívila společně s manželovým strýcem, francouzským státníkem Charlesem Maurisem de Talleyrand-Périgord, a to v září roku 1816, a to již po rozchodu se svým milencem Klem Martinicem, protože se rozešli v březnu 1816. Tam přijela až v září. Dorotea nemanželské dítě neuznala oficiálně za vlastní a nechala je do matriky města Bourbon-Lanchambeau zanést pod jménem Marie-Henriette de Sayé. Podle úvah některých badatelů byla dívka později dána do opatrovnictví manželům Panklovým, služebníkům právě vévodkyně Kateřiny Zahánské, a právě proto byli posláni sloužit na ratiborské panství, aby ve Vídni nebudili nežádoucí pozornost. Abych byl objektivní, tak na druhou stranu existují i další argumenty proti alternativním teoriím o původu Boženy Němcové. Například údajná velká podoba Boženy Němcové s její mladší sestrou z rodiny Panklových, která byla prokazatelně dcerou rodičů Boženy Němcové. Takže mezi literárními vědci, ale i antropology, je teorie o šlechtickém původu Boženy Němcové doposud spíše odmítána. Ale v rámci objektivity je nutné uvést, že doložené vzdělání Boženy Němcové jsou pouze 4 třídy obecné školy. Nic víc se v materiálech jako vzdělání o Boženy Němcové neuvádí. Je tedy předpoklad, pokud by byla skutečně šlechtickou dcerou sestry Kateřiny Zahánské, Dorothy von Talleyrand-Périgord, tak by se jí dostávalo soukromého vzdělání, o čemž by svědčila i její krásná, bohatá a propracovaná čeština. No, jak to ve skutečnosti bylo, se už asi nikdy nedovíme. Jak jsem uvedl, Božena Němcová se již, jak již jsem uvedl, se nesčíslněkrát s rodinou stěhovala. Bylo to zapříčiněno tím, jak byl její původně dvakrát tak starý manžel překládán. Seznam všech přesných adres je znám, ale je tak dlouhý, že nemá smysl je tady popisovat. Žena zemřela v krátce nedožitých 42 letech, i když je docela možné, jak vyplývá z předešlých řádků, že by mohla být i starší, pokud by byla dcerou Dorotej. Božena Němcová zemřela v 6 hodin ráno, jak již bylo uvedeno, v bývalém domě u Tří Lip, a dnes je na fasádě tohoto domu v travertinovém výklenku bronzová bysta a pod ní pamětní deska autora Bedřicha Neužila
z roku 1933 s textem. Zde, v bývalém domě u Tří lip, dokonala svůj život Božena Němcová, tvůrkyně babičky, která žila od 4.2.1820 do 21.1.1862. Zřízeno péčí Ústředního spolku českých žen, za okupace poškozeno a Ústřední spolek českých žen tuto bistu obnovil v roce 1946. Dílo Boženy Němcové je jedné z našich nejvýznamnějších žen buditelek a vlastenek. Kromě babičky zase tak známé není, samozřejmě vyjma pohádek. A proto se na její dílo podívejme, abychom si oživili školní látku. A to je v podstatě i důvod celého tohoto cyklu, abychom si tu školní látku z dějepisu na naše nádherné a slavné dějiny připomněli. Božena Němcová vydala nejprve básně. Byly to básně s názvy Slavné ráno, Ženám českým již zmiňovaným a Moje vlast. Následovaly povídky a kratší prózy. Byla to Barunka, vyšla v roce 1853 v kalendáři Koleda, Cesta z pouti, dále Čtyři doby, tato proza byla též vydávána pod názvem Čtyři doby. Poté následovala proza Devět křížů. Tyto prozy patří k těm velmi málo známým. Známá je naopak Divá bára, která byla vydána v roce 1856 a poprvé tato povídka vyšla v kalendáři Česká pokladnice a samozřejmě byla též sfilmována, to jistě všichni víme. Následují opět poměrně neznámé prozy či povídky. Dlouhá noc, Dobrý člověk, tato povídka vyšla v roce 1858 poprvé v časopise Posel z Prahy. Následovala proza Domácí nemoc, Dopisy z lázní Františkových a Hospodyně na slovíčko. Pak následovaly známější povídky Chudí lidé. Například v této povídce Němcová vytvořila nový typ hrdiny, a to z prostředí, kde se setkávají různé společenské vrstvy. Následovala známá povídka Chýže pod horami a Karla, která vyšla v roce 1855 v almanachu Perly české a odehrává se v chodské vesnici Stráž. Další povídky opět patří k těm méně známým. Byly to Obrázek vesnický, Pan učitel, což byla poslední dokončená povídka, ale ještě před ní vznikly další Poměnka šlechetné duše, Rozárka, Selská politika, Čertík a poměrně známá povídka Sestry, která poprvé vyšla v roce 1855 v almanachu Ladaniola. Velmi významnou část tvorby Němcové tvořily pohádky. Byla totiž velmi dobrou vypravěčkou a taky přátelé vybízeli, aby své pohádky, které jim vyprávěla, sepsala a vydala. Mnoho pohádek si totiž Němcová pamatovala z dětství, četla i mnoho pohádek německých, sbírala legendy a pověsti a ty přepracovávala do vyprávěných forem pohádek. Na svých mnoha cestách při stěhování sbírala po českém venkově lidové pohádky, zapamatovala si je a příležitostně je vyprávěla. České pohádky byly jejím prvním samostatně vydaným literárním dílem. A nejznámější pohádky Boženy Němcové lze říci, že zlidověly. Podívejme se na ně. Jistě ty názvy budete všichni znát. Neohrožený Mikeš,
Velice známá, oblíbená a neskutečně nádherně sfilmovaná byla její pohádka o Popelce. Dále pak Čertův švagr, Sedmero krkavců, též obě nádherně sfilmované pohádky, stejně jako Princ Bajaja, a další nesmrtelná pohádka Čert a Káča. Lze však říci, že naprostá většina nádherných pohádek Boženy Němcové byla nejenom hojně čtena, ale též sfilmována a její filmové pohádky patří k tomu nejlepšímu z české kinematografie vůbec. Však pojďme dále. Dále to byla známá o Perníkové chaloupce, o princezně se zlatou hvězdou, Šternberg. Tato pohádka byla sfilmována pod názvem Jak si zasloužit princeznu. Dále pak to byla Potrestaná pýcha. Možná, že nevíte, že právě podle Potrestané pýchy byla natočena a sfilmována jedna z nejúspěšnějších pohádek, vůbec nejúspěšnější pohádka, a to Pyšná princezna. Ta je totiž nejvíce promítaná a nejvíce sledovaná pohádka v české kinematografii vůbec, sice jen těsně před Popelkou, ale i tak je to jedna z nejkrásnějších českých filmových pohádek vůbec. A ve výčtu pohádek Boženy Němcové pojďme dále. Co název, to skvělá filmová pohádka. O Slunečníku, Měsíčníku a Větrníku. Filmová pohádka se jmenovala Princ a Večernice. Dále pak pohádka o Chytré princezně a Spravedlivý Bohumil. Filmová pohádka se jmenovala Čertova nevěsta. Chytrá horákyně, o Smolíčkovi, o Kohoutkovi a Slepičce, o Zlatém kolovrátku, o Hloupém Honzovi a Labastrová ručička. Tato pohádka ku podivu sfilmována ještě nebyla. O Mluvícím ptáku, Živém vodě a Třech zlatých jabloních, o Nesitovi, což je známý otesánek, pohádka Bez konce, nebo Jak se Honžík učil latinsky, o Labuti, Divotvorná harfa, o Zakletém hadovi. A dále pak, jak Jaromil ke štěstí přišel. V této pohádce by pozorný, ale hlavně znalý čtenář rozpoznal velice mnoho autobiografických prvků Boženy Němcové, byť se v pohádce jedná o chlapce. Ona se totiž do něho vtělila. Němcová do této pohádky vložila své dětské sny i vysněnou, kouzelnou, ideální říši a dodala pohádce zvláštní půvab a vykreslila pohled ideální rovnosti lidí a pozemního ráje, jenž je pramenem života země. Pohádky Boženy Němcové jako velký význam pro rozvoj české literární tradice, stejně jako u Báchorek a pověstí, velice vyzdvihoval již Josef Kajetán Tyl, Karel Havlíček Borovský či Karel Sabina. Za svého pobytu na Slovensku Němcová sebrala i zde lidové pověsti a báchorky a na jejich základu vznikly tři pohádky se slovenskou tématikou. Byly to O 12 měsíčkách, Sůl nad zlato a O Bačovi a Šarkanu. V posledních 10 letech života se Němcová též zajímala o lidové zvěsti a slovesnost ostatních slovanských národů. V krátkých prózách předvezla ukázky lidové slovesnosti především slovinské, k nímž měla velice blízko, a to nejen kvůli příbuznosti jazyka, ale poté i srbské a bulharské pohádky a zvěsti. Měla v plánu sepsat celý soubor slovanských pohádek, ale tento úmysl již naplnit nestačila. Co se příliš neví, tak je, že Božena Němcová psala a vydávala i cestopisy. Napsala například Z Uher,
Vzpomínky z cesty po Uhrách, dále napsala Obrazy ze života slovenského či Kraje a lesy na Slovensku. Tam se velice věnovala přírodě, nádherné přírodě. Hodně se též věnovala s lidové slovesnosti za svého pobytu na Domažlicku. A právě odtud pochází díla Obrazy z okolí Domažlického, což byla spíše publicistická próza se snahou o zachycení folkloru, zvyků a obyčejů. Potom napsala a vydala Selská svatba v okolí Domažlic či O prostonárodním léčení na Domažlicku. Tam k pozdějším pohádkám napsala i Podhorskou vesnici a též sfilmovanou pohádku V zámku a v podzámčí. Zvláštní kapitolu si zaslouží nejlepší a světově proslulé dílo, které Božena Němcová napsala v období po smrti synka Hynka. To byla právě ve velmi těžké psychické situace i kvůli neschodám s manželem. A v tomto díle se z bolesti vypsala tím, že si svou nepříliš hodnou babičku zidealizovala tak, jak by podle ní měla nejlepší babička na světě vypadat. Při psaní svého nejlepšího díla tak našla útěchu po osobní lidské tragédii. Podle některých badatelů prý Němcovou k napsání této knihy inspirovala kniha Pěstounka od Františka Jana Mošnera, ale já osobně se domnívám, že to tak nebylo a že jsou to jenom pomluvy kritiků. S největší pravděpodobností popisuje šťastný a vcelku klidný život jako větší dítě v Ratibořickém údolí. Ano, tam Božena Němcová, i když babička nebyla taková, jakou si vysněla, a přece jenom tam prožila klidné a šťastné období. Ústřední postavou právě je Marie Magdalena Novotná, která na čas za dcerou do Ratibořic přijela, na krátký čas, ale Němcová ji velice silně milovala a proto si ji tolik zidealizovala. Byla to babička, jakou by chtěla mít a jakou nikdy neměla. Stejně tak je zidealizovaná i historicky doložená postava kněžny, ve skutečnosti vévodkyně ze Zaháně. A opět, v reálném životě tak hodná též nebyla. Ani to nebylo ve šlechtických kruzích nejen běžné, ale bylo by to i společensky naprosto nepřijatelné, aby vrchnost tehdy soucítila s podanými. Do celé kompozice díla příliš nezapadá postava šílené Viktorky. Ale i ta dokladuje soubor pocitových věmů při psaní této knihy, a její neštěstí jakoby prokládala autorka svými pocity po úmrtí syna. Babička byla přeložena do mnoha světových jazyků. A například v Japonsku dodnes patří mezi povinnou školní četbu, neboť právě v Japonsku se dodnes velice ctí úcta ke stáří a především k prarodičům. Bylo natočeno i 11 filmů, kde působila osobnost Boženy Němcové, což svědčí o naprosté ojedinělosti a velkém významu této spisovatelky v dobách národního obrození a tento význam přetrvává do dnešních dnů. Podívejme se na ty filmy. Byl to Josef Kajetán Tyl, režisér Svatopluk Ineman z roku 1925. Ve všech těchto filmách se objevila ve významných rolích postava Boženy Němcové, jenom upozorním. Bylo to z roku 1925 a roli Boženy Němcové hrála Marta Májová. Pak to byl Karel Havlíček-Borovský, opět režisér Svatopluk Ineman, to bylo z roku 1931, a roli Němcové zde hrála Božena Svobodová.
Další film, Revoluční rok 1848, režisér Václav Krška, byl natočen roku 1949. V roli Boženy Němcové se ocitla Vlasta Fabianová. Pak byl televizní film Božena Němcová, režisérky Evy Marie Bergerové z roku 1961 a v hlavní roli byla Dana Medřická. Dalším byl dokumentární film o životě Boženy Němcové z roku 1962. Téma Boženy Němcové uchopil i slavný režisér Otakar Vávra v roce 1962, kdy natočil film Horoucí srdce, v hlavní roli účinkovala tehdy Jiřina Švorcová. Následoval film Vlčí halíř. Byl to televizní film režiséra Jaroslava Novotného z roku 1975, kde si hlavní roli Boženy Němcové zahrála Jana Březinová. Později jako se natočil film Jako listy jedného stromu. Byl to televizní film slovenského režiséra Vladimíra Kavčiaka z roku 1979 a hlavní roli Boženy Němcové si zahrála Dana Syslová. Dalším filmem s tématikou Němcová byl opět film Otakara Vávry z roku 1985 s názvem Veronika. Hlavní roli jako Božena Němcová byla vynikající Jana Hlaváčová. V roce 2004 byl natočen česko-německý film s názvem S tou nocí nevidím ani jedinou hvězdu. Scénáře a režie se chopila Dagmar Knöpfl a premiéra byla 17. listopadu 2005. Roli Němcové si zahrála německá herečka Corinna Harfouch a roli Josefa Němce pak Bolek Polívka. A nakonec to byl televizní hraný dokument Obrazy ze života Boženy Němcové z roku 2011 režisérky a scenáristky Ljuby Václavové a Martiny Komárkové. V hlavní roli tady účinkovala velice známá Lenka Vlasáková. I množství filmů, snad největší o jedné osobě v naší kinematografii vůbec, svědčí o tom, že osobnost, život a dílo Boženy Němcové jí právě vřadí mezi skutečné velikány našich dějin. Co na tom, že střídala milence? Snad proto, že ji jako mladinkou dívku provdali proti její vůli za nikdy nemilovaného a dvakrát tak starého muže? Ale možná i proto, že její horoucí srdce prahlo po opravdové a spalující lásce, kterou hledala v náruči mnoha mužů. Ale bohužel, jak je vidět, zřejmě ji po celý poměrně krátký život hledala marně. Kdyby Božena Němcová nikdy nenapsala Babičku, její pohádky, které vycházely ve velkých nákladech tiskem, právem patří mezi klenoty naší literatury, o čem svědčí nakonec i fakt, že téměř všechny byly sfilmovány a filmy podle jejich scénářů nebo podle jejich pohádek patří mezi to nejlepší, co u nás na tomto filmarském poli vzniklo. Říká se, že dobrý či skvělý film tvoří především námět, příběh a scénář. U pohádek Boženy Němcové by špatnou filmovou pohádku podle jejich pohádek mohl natočit jenom některý ze současných režisérů. Ti, co je točili dříve, totiž byli mistři svého oboru. A proto patří i dnes pohádky natočené na motivy Boženy Němcové k nejsledovanějším pořadům na jakékoliv současné televizní stanici. Vždy, kdy je potřeba zvednout sledovanost, uvede se některá z pohádek na základě pohádky Boženy Němcové.
Božena Němcová právem odpočívá mezi stejně významnými osobnostmi na Vyšehradě. Kdo by snad chtěl toto pietní místo v nadcházejícím jaru navštívit a chtěl by se podívat i na hrob Boženy Němcové, musel by jej hledat pod označením 2B/12 při východní zdi hřbitova. S ní tam odpočívá i její syn Jaroslav, který zemřel roku 1898, a její dcera Dora, která zemřela roku 1920. Tato velká buditelka, česká vlastenka a skvělá spisovatelka si návštěvu, alespoň u toho hrobu, jistě zaslouží. Tak, vážení posluchači, to bylo vzpomínání a trošičku možná překvapivých informací, ale všechno to byly známé věci o Boženě Němcové. Já se musím přiznat, že mě jako mladého kluka její babička velice ovlivnila. A proto můj vztah k mé vlastní babičce byl velice, ale velice podobný vztahu Baronky k její babičce. Paní Boženo Němcová, já vám za to odsud děkuju.